Zápas sa začal, puk po vhadzovaní získali Dáni, ktorí zaobstarávajú prvú rozohrávku. Ale Kanaďania síce získali puk, vystavili sa do postavenia mimo hry. Kanaďania si strážia modrú čiaru, nechajú Dáno vyhodiť a takmer sme videli ďalšiu nebezpečnú strelu, to bolo 5-5. Výborná rotácia kanadského tímu a úvodný gól tohto stretnutia strieľa Connor Bedard, ale signalizáciu rozhodcov vidíme okamžite. Tento gól pre postavenie útočiaceho hráča v brankovisku nebude platiť. Ktorá ho zdobí nejvíce. Když sa na to podíváme znova, jak to stáhne, schová to za ty hráče a vystřelí to vlastne pod hokejkou, nebo mezi hokejkou a tělem bránícího Dána. A tohle je nádhera, to, co on umí. Jak si to strčí pod ty nohy, změní tu osu té střely. A najde, ten kotouč si najde tu svoji cestu, ale vidíme kanadského hráče, který asi jednoznačně byl, nebo tady ze zhora tu vidíme líp. A samozřejmě je tam natlačený, ale jednoznačně v brankovišti, takže na tohle to si teď rozhodčí hodně dávají pozor na ty hráče v brankovišti. A A fínsky rozhodca Riku Brandar uznáva tento gól kanadského týmu, ktorý... Taková formácia, ty nezahrali vôbec špatne tú první přesilovku a tak proto dostali hneď šanci. Kde stále aj Tavares a takisto nechýba na ľade ani Cousins, ktorý navyšuje na 2-0. Jednoduchosti je síla a samozrejme tlak Kanady do brankovišťa je obrovský a Cousins to nádherne trefil. Zase uvidíme, jestli nám režie ukáže. Okamžitá střela, perfektně trefený, to je do horního rohu přes slonící hráče. Poulsen. Ajze sa presúva za bránu. Další nástrel od Modrej, dvakrát terčovaný pred zákon priestora. Binnington sa musí poriadne obtáčať a je to nakoniec gól! Dáni znižujú po zásahe Christiana Weiseho. A tenhle to byl obrovský tlak, čtvrtá lajna zůstala dlouho na ledě, zmiňovali jsme se, nebo říkal jsem, jakou měli první třetinu, teď to úplně neodehráli dobře a byli zamčení, jakou dobu v předbrankovém prostoru, ale tady se to krásně k Weisemu odrazí. Vyčkává na odrazený puk. Ale to je první změna oproti začátku utkání. A Bedard zachytil puk na obranej Modrej a dáva gól! Akciu dokonca ešte dotiahol Dylan Gunter a Connor Bedard navyšuje na 3-1. Ale kde to začalo? V obraném pásmu Kanady, kde Connor Bedard získává kotouč ze vzduchu, sklepne si to. Je tam jediná změna, tady vidíme to sklepnutí. To je prostě neuvěřitelný, jak tenhle ten klub to všechno má. Samozřejmě tady mu nevyšla úplně ta klíčka nebo ta. V svém prvom vystoupení pod svojou kapitánskou taktovkou Kanaďanov k druhému víťazstvu na tomto šampionáte. A môžu si to ešte skrášliť ďalším zásahom a to do prázdnej brány a nakoniec sa ho aj dočkali. Skóruje Dawson Mercer, Kanaďania vedú pred poslednými dvoma minútami 4-1. A jak sme zmiňovali, Dánové sa dostali na kotouč. Tady to uvidíme, jak to krásne nastavili. Tanev to ešte prihodil. A potom sa... Cousins dostal to do predklonu. Tavares. Cousins možno teraz to má najlepšie zakončenie. Tečovaná strela smeruje mimo brány. Tavares! A to bola možno horná žrtka. Mnoho šancí, ale zase ty přihrávky v středem hřiště jsou strašně důležité. A tady ta zadovka byla parádní a tady vidíme to nastřelení toho přem. Já si myslím, že to šlo od dřevna. Já myslím, že to byla výražačka. Výražačka, parádní zápas. Kasované góly, pri ktorých čelil viac ako 40 strelám, takže napriek tomu výraznejšiemu rozdielu viac ako 90% na úspešnosť pre dánskeho brankára. Kanaďania mu ju ešte chcú pokaziť a Dubosovi sa to darí 5-1. Nádherná akce, tohleto je parádní individuální akce od Dubois, který věděl, že tam na něj nikdo nejede, protože si hráči leděli Conora Bedarda nahoře. A ještě si připisuje jeden pekný zákrok lapačkou v záverečných sekundách tohto stretnutia. A ním rozhoduje o tom, že skóre sa v závere nezmenilo. Dánsko, tak ako včera zvíťazilo nad Rakúšanmi, tak dnes prehráva.